Tak samozřejmě klukům přeju, aby postoupili do té nejvyšší soutěže, protože mají natrénováno a je vidět, jak úžasně hrajou. A samozřejmě florbal vnímám ve městě hrozně pozitivně, spousta dětí trénuje, dobré na florbalu je taky, že hrajou i holky, nejenom kluci, takže je to vždycky fajn, když ten sport můžou dělat i kluci, i holky dohromady. Jsem moc rád, že dneska přišla spousta diváků do haly, měli jsme tady vzácného hosta, pana primátora, vnímám to jako ohromnou podporu i psychickou ze strany města, kdy město je naším dlouhodobým a klíčovým partnerem pro spolupráci a moc si vážím toho, že naše dnešní utkání, který je spojený s konáním dnu města Kladna, pan primátor přišel zahájit a byl tu s námi.